Tak, tady jsme s Benečkem na procházku, tady letí Ben! Zlatičko. Tam jsme šli z hřišťa. Tam chodí, tam jsou Jankovice, Hostýn. A tady potom chodíme tak nahoru. Přes ty prdele tam. Ben tam honí srnku. Ben, ty jsi zase jak čuně. Ale jestli to úplně vidět, tady vidí slunko. Tady je paráda. Nikde nikdo, prostě bomba. Tam jsou žopy. Tady je bánička. Jestli tam bude vidět, potom se podíváme. A i tam by se mohli dát, tam bude asi moc bahno. Tady je hledisko. Je Beneček. Teď se to vyválí, ne? Se tam vyčurá. Do vínka. Od koníka. A tož tak my tady chodíme. Je tady bomba prostě. Úplně klid. Ben tam líce. No asi konec.